Takže vidíte všechny tam ty pařiny, tak tady jsme ve velkém nebezpečí. Tak jo lidi, tak doběhneme až domů. Čeho se však vítejte u dalšího videa. Tentokrát to bude zase takový vlog. Momentálně máme 7:43 a my si jdeme vyšlápnout Ondřejník. Lidi, nám se moc nechce převlíkat se, takže to vezmeme takhle narychlo, vyskočíme a potom bude venku. 3, 2, 1. Tak můžeme vyrazit. Tak jo lidi, teďka jdeme na Blakáč a potom pojedeme vlakem někam kousek pod ten kopec a potom se celé vyšlápneme nahoru. Takže asi vám uděláme takový timelapse, jak jdeme na Blakáč. Tak jo lidi, a my teďka asi provedeme náš mistrovský skok do dálky a doskočíme odsaď a spávíme do lesa. Takže pojďte na to s náma. 3, 2, 1, teď! Tak a jsme konečně v lese. Teď máme jít rovně, máme vylíst nahoru, protože vůbec nejde jako došli. Ale spíš jsme tady rovně. A tady ještě není, teďka. Ty vole lidi, teďka se půjde o to, já jsem to našel. To je mrtvá srnka. Tak jdeme dál. Tak jo, jsme na nábřeží. Nejspíš teďka jdeme do Kumšice, nejspíš potom Hejník. Takže už budeme ve vlaku. Tak jo lidi, takže teďka už jsme ve vlaku a jedeme do Frýdlantu. Tak jo, teďka jsme ve Frýdlantě a teďka jdeme někam, kde se nás má sejít víc. Takže opět dostáváme a jdeme Ondřejník. Tak jo lidi, jak jsem říkal, že půjdeme až na Ondřejník, tak jsme tady. Teďka tady dám takové hezké pěšince, jsou tady všude nějaký takový jako hezké sloupky namalovaný, nebo houby takové dřeva tady udělaný. A teďka půjdeme nahoru, tak se vám ozvám zase. Tak jo, teďka jsme došli k téhle skvělé houpačce, je pohodla chvíli a tabáček. A teďka půjdeme dál, takže se vám zase ozvám. Tak jo, teďka jsme došli tady k takovému pramenu podá Něcáka a je to tady všechno totálně zamrzlý, ale je to dobrý, míříme se směrem nahoru na Ondřejník. Takže se nám zase ozveme. Tak jo lidi, takže teďka jsme tady tak nějak v půli cesty a jde vidět ten rozdíl, tady prostě tolik sněhu všude a tam dole nic. Takže určitě se uvidíme zase nahoře. Takže vidíte všechny tam ty pařiny, tak tady pan správce lesa nám řekne, kdo co to udělalo. Takže ty pazeci, tam to je všechno sežrané od likožroutu, tady to byl smrkový les, ale od toho by, co tady se začaly sázet smrky, tak tu přišel likožrout a začal to tady žrát líka stromů a od té doby tady všechny stromy, většina stromů opadaly a spadly, nebo je lesní správa musela pokácet a teďkom právě probíhá sazení nových stromů. Tentokrát to bude jak listnaté, tak i jehličnaté, takže tady z toho bude smíšený les. Děkujeme panu správce lesa, že nám to řekl. Tak jo lidi, teďka jsme pod Ondřejníkem, u tady takové hospodku, restauraci Ondřejníček a jsme tady, konečně jsme to vyšlápli a uvidíme se, až to budeme něco dávat. Jo lidi, teďka jsme byli na jídle, bohužel jsem to zapomněl natočit a už jsem to snědl, takže to je smůla. Ale teďka jsme byli tak nějak jako kousek úplně od Ondřejníku. Byli jsme tady na tom v restauraci takový Ondřejníček a teďka jdem do šlápnout ten poslední kousek na Ondřejník.
Jo lidi, tak to jsou mega dobrý hory, teda jako. Nebo jsem dělal. To lidi, teďka už šlapeme poslední kousek na Ondřejí a stačí nám jedna jediná chyba a skoro jsme se celý dolů. Já chápu, že to na videu nevypadá tak strmě, ale je to fakt extrémně strmý a stačí fakt jedno totální chybička. Asi jdeme až dolů. Teďka vám to napravdu. To tady jdeme. Čau. Takže lidi, jak jsem říkal, jsme se vám zase tak nějak účastnit. Chybí nám tady takové třeba, nevím, jak říkala Hanna, možná půl kilometru, možná míň. A teďka tady jsme na Prahu, koukáme tady do krásného města a na druhou stranu na krásnou hory, jestli to vidíte, a tam jsou. Tady to je docela extrémně velký město, tam je nějaký komín velký, tam je nějaká obřítivá maze bank. Vidíte, jsem na pauzu. Já pokračuju dál, tam už jenom kousíček. Už tam budeme. Super, poslední. A už tam budeme. Tak jo lidi, jsme konečně na hoře. Jak to tady vypadá? Tam nechte. Teďka jdeme nahoru, samo obslužil, barvy, takže se uvidíme. Tak lidi, teďka jsme ještě další kousek, pomalu, ale jistě se blížíme k té samo obslužení baru. Jsme tady na té hořelí a jdeme teďka zase zpátky dolů. Nevím kam teď přesně. Lidi teďka byli kouknout na teďka blížíme směrem dolů, my tam teď dáme. Počkej, já tě vidím, ty jsi dal like a odběr, tak to naprav. Tak jo lidi, tak doběhneme až dolů. Tak jo lidi, já jsem ve velkém nebezpečí. Přijel za náma myslivec a řekl nám, že jsme ve velkém, jako s máme dávat velký bacha, že se tady pohybuje nějaký jako postřelený prase, ale ne úplně postřelený, jenom někdo ho prostě strefil špatně, ale teď ho tady hledají, takže jsme se dali bacha. Takže držte nám palce, tak to prase nepostřeláme. Ty bláho, jak dlouho byl ten telefon před stínu, co se stalo? What the hell? Teďka si dáme náš mistrovský skok až domů. 3, 2, 1. A jsme tady. Takže teďka nejspíš si dáme pozdní oběd. Tak jo lidi, nakonec je změna a my teďka nakonec jdeme k Francovi domů, se uvidíme tam. Míst.
Děkuji vám za shlédnutí videa až do konce. Budu moc rád, když mě podpoříte lajkem a odběrem. a uvidíme se u dalšího videa. Tak zatím čau. Počkej, já tě vidím. Takže ještě jednou. Nepovedené záběry.